Peter, je to nezneužitelné. Já čo, ale to je. To je to tam. Ne, pozor, tak to jste nám ale... Ale to jste nám neslyšili, že jste nám neslyšili. Tohle to je jako... Ne! Prosím, ne! To by bylo úplně jinak. Jo, ne! To by ti normálně lepší. To by se dál tam nějaký... Tolik poput. Krutý piva, to je pohoda úplně. Ty jsi fakt... Tolik poput. Že? Já jsem na tobě vyrostl a to je mě 40.